Díky epidemiologické situaci se většina folklorních akcí nekonala anebo se přesunula na jiný termín. Nejinak tomu bylo ve Tvrdonicích, kde se národopisné slavnosti pod lužích písní a tanci nekonaly, a tak se vedení Tvrdonic rozhodlo pozvat vojenský umělecký soubor Ondráž. Ale o tom nám více poví Zdena Šlichtová. My jsme se rozhodli, že když už teda nám covid přeje a můžeme nějaké ty kulturní akce a ty zhromáždění pořádat, takže pozveme občany a samozřejmě i hosty naší obce, aby přišli sem k nám do našeho krásného přírodního amfiteátru, kde každoročně pořádáme folklorní festival Tvrdonské národopisné slavnosti, což letos bohužel opět nevyšlo, ale doufáme, že už je to naposledy. A snažili jsme se tady připravit program pro všechny věkové kategorie. Jak jste viděli, pro děti jsme tady měli tetiny, máme tady nějaké malování na obličej, skákací hrad pro děti, nějaké občerstvení a za chviličku začne program na hlavním pódiu, kde v takovém úvodním bloku vystoupí naši mužáci, dětský národopisný soubor Poměnka, a požádali nás místní hasiči, jestli by mohli tam předat nějaké vysvědčení tady jedné naší zasloužilé člence sboru hasičů. No a od 18 hodin bude koncert vojenského uměleckého soboru Ondráž. Jak jste prožili vlastně to období covidové, když jste nemohli vlastně nikde vystupovat? No, jelikož jsme byli zavření, že armáda byla zavřená celkově, tak jsme zkoušeli, museli jsme samozřejmě dodržovat pracovní dobu a tak dál. My jsme takzvaný home office, do práce jsme nesměli do kasáren, že jo, tak jsme prostě cvičili doma a připravovali programy domácím jakoby cvičením. No. Když jsme u toho programu, co jste si připravili pro tvrdonské diváky? Pro tvrdonské diváky dneska vystoupíme s celosouborovým pořadem, s taneční složkou, se sborem, dívčím sborem a kompletním orchestrem. Jak se vám vlastně líbí tady ve Tvrdonici? Vy už tady vystupujete po třetí, tak jak se vám tady vlastně vystupuje před těmato divákama? No, před těmato divákama, když jsme přijeli poprvé, tak nám totálně zapršelo, takže jsme nevystupovali. Po druhé si myslím, že proběhla jenom půlka programu, jestli si to nepletu, pak zase začalo pršet. Takže dneska to je, bude, si to vyjde, teda to, že vypadá, že jo, tak by to měla být naše premiéra teda tady, ale tady určitě dobře, protože Jihomoravský kraj je Jihomoravský kraj. Nedílnou součástí dnešního dne bylo vyznamenání Báry Verbíkové. My jsme využili této příležitosti hasiči, aby jsme předali nějaké vyznamenání Báře Verbíkové. Ten její příběh proletěl celkem médií. Ona vlastně byla jednou z cestujících v tom autobuse u Mikulčic, které vzalo s sebou tornádo. V podstatě ona byla jediná, která byla schopna na tom místě pomoci a pomohla jakoby zachránit dvou lidských životů. I díky tomu, že vlastně byla dobrovolnou hasičkou a že se jí podařilo zvládnout tu situaci? Je možné, že v tom hrálo roli i to, že je vlastně členkou sboru dobrovolných hasičů ve Tvrdonicích. Sama prošla i nějakým výcvikem, ať už třeba v mladých hasičích, nebo tak nějaké ty základy první pomoci určitě má. Je možné, že to sehrálo svoji roli při téhle události. Co bys chtěl Báře popřát do dalšího života? No hlavně, aby se jí nestalo samozřejmě nic podobného, co se stalo. Ať se dá dohromady co možná nejdřív a může se naplno věnovat věcem, které má ráda, které jí baví. Co to je vlastně za cenu a proč jste se rozhodli jí vlastně věnovat? Tak jedná se o cenu Kříž svatého Floriána s hvězdou prvního stupně. Toto ocenění předáváme hlavně lidem, kteří se významným způsobem zajistili významný skutek, záchranu životu, což Bára se toho vlastně zúčastnila při té nehodě toho autobusu. Bylo to na základě požadavku hasičů z okresního sdružení Břeclav. A já jsem požádal svý kolegy, protože jsme mezinárodní organizace, tak jsme požádal kolegy v Polsku a na Slovensku, kteří to odsouhlasili a to ocenění jsme Báře dneska přivezli. Myslíte si, že to dokáže každý člověk, nebo je to prostě jako na každé osobnosti jinačí? Já si myslím, že Báru malinko navigovala ta činnost u hasičů, protože ten, přece jenom ty hasiči, je to všeobecná v podstatě základy branné výchovy, takže já si myslím, že i táhl ten motor ty povinnosti, že musí pro to něco udělat, a tak se zachovala, že ten základ od hasičů má. Co byste chtěl popřát Báře? No tak v každém případě hodně zdraví, štěstí do celého života, je to mladý děvče a přál bych jí, aby se jí všechno splnilo, co chce, a za to, co provedla, hluboká poklona, protože to každý nedokáže.